Létem provoněný a vyhřátý poslední červencový páteční podvečer přilákal do přírodního amfiteátru v Tvrdonicích zástupce snad všech věkových generací. Servírovalo se totiž výživné československé hudební menu a útulný areál tak doslova praskal ve švech. Pomyslný předkrm obstaralo vystoupení mladé dolnobojanovické skupiny Šroti a pak už si mohli natěšení diváci začít pochutnávat na první části hlavního chodu, koncertu čtyřnásobného slovenského zlatého slavíka a vítěze televizní talentové soutěže Petera Cmoríka. Sedím na ulici na schodu a čakám, či když přijdeš, budeš taká jako včera, usmívavá krásná žena. Sedím mezi těma očami, odkruť by som sa ťa chcel, tak hádam, či si stela, stela vážen a nehaj. Myslím, že publikum bolo fajn. Sme tu prvý raz, veľa ľudí nás videlo prvýkrát vlastne a napriek tomu tu bolo veľa ľudí už a samozrejme atmosféra gradovala a bol taký, ako má byť. To znamená, že ľudia sa bavili, my sme sa bavili, bolo to veľmi príjemný večer. Sympatický 36-letý slovenský zpěvák početné publikum příjemně naladil, to hlavní z připraveného hudebního chodu mělo ale teprve přijít. Největším tahákem večera bezesporu byla stálice československé hudební scény košická kapela No Name. Pár písniček znám, jsem tam se podívám na videoklip, líbí se mi, jsou hezký. Je to muzika, kterou si rád poslechnu, více je poslouchá moje manželka, která je má moc ráda. No a teď jsme tady spolu, že jo, takže zapaříme, poslechneme. Dobrá muzika. Tak já osobně mám radši ty starší, to znamená takovou tu klasiku, jako asi Žili, Prvá Lekna, no a manželka, tak to úplně všechno. No tak já už jsem na nich několikrát byla, na Slovensku i tady a já je mám ráda, takže už hodněkrát jsem na nich byla. Já mám jakože taky ráda, ale ještě jsem je neměla možnost je slyšet, takže poprvé. A co písničky, které jsou vaše nejoblíbenější od skupiny No Name? No tak rozhodně všechny, protože jsou super a hrozně mám ráda Ty a tvoje sestra a Věčnost, to je nejlepší. Já mám ráda Leknou a Ženušky s Ludskou Bílou, co zpívají. A co tedy kapela No Name do Tvrdonic přivezla? Malou ochutnávku přidal ještě před koncertem její frontman a velký sympaťák Igor Tymko. Tak hráme prvýkrát dneska v Tvrdonice, jsme to ještě v životě nehrali, jako vidíte, to krásné prostředí. Bude to sranda, bude to paráda, no a za každým, keď hráme poprvýkrát niekde, tak máme taký špeciálny program aj s vecami starými, ktoré už nehrávame. Ale samozrejme tým, že doba ide a tento rok slávime 20 rokov, tak zahráme aj tie novinky, ako je S láskou, ako Život, ako, ja neviem, Pesničku Povedz mi, takže je sa na čo tešiť. Ľudia prišlo neúrekom, tak sa z toho skutočne tešíme a tým pádom stačí odstať. Už ste tu, tak si to pozrite. Stačilo, aby skupina No Name zahrála prvních pár akordů a Igor Tymko odspíval jen prvních pár slov a publikum v Tvrdonicích bylo doslova ve varu a vydrželo mu to celý večer. Ostatně zajímalo nás, jestli košická parta No Name pozoruje nějaký zásadní rozdíl mezi fanoušky u nás a na Slovensku. Češky mali väčšie prsia vždycky ako Slovenky, nehovorím krajšie, len väčšie. Je to možno vínečkom alebo pivom, neviem. Ale ako, že by sme vedeli, kde hráme, od Ašu až po Michalovci, je to to isté, lebo ak nás poznajú, tak to proste berieš šmahom ruky všetko. Dúfam, že ťa nevypaši moje metafory. Myslím, že nikto iný s tebou takto nehovorí. Jsou lidé, kteří se v horkých letních dnech raději odjíždí schladit na sever, v zimě zase vyráží do teplých krajin. Zpěvák skupiny No Name Igor Tymko má ale o zemi zaslíbené naprosto jasno. A není to jen kvůli vínu nebo jiné tekuté výživě. Celkovo Igor Tymko a Morava, to je zasnubená zem a já, který tu chodím rád, dokonce tento znova nejdeme k moru, ale druhý rok po sebe na Moravu, na Zlínsko. Takže ja som manželke povedla, že tu je zasnubená zem a sú to milujúci ľudia, život, víno, pálenku, od čo. Tak ideme niekde, kde sa za slivovicu neplatí a ostatné veci sú super, takže
Ja nemám na Moravu jeden negatívum, takže nie je to lichotka skutočne. Slovensko super, Česko super, ale Morava je zasnoubená země. Túžim ti vraviec musta to prostá, tak ako v našom meste starostá. Zrejo! Hlavy sme mali čase, na to všetci cítili to isté, tvrdonice. Sprúdím sa, Skupina No Name patří v současné době k nejhranějším kapelám nejen na Slovensku, ale také u nás. A k početnému zástupu fanoušků letí dobrá zpráva. Ani v nejbližších týdnech a měsících nehodlá tato košická partička zahálet a chystá spoustu novinek. Máme to chvála Bohu strašně veľa. Pred dvoma dňami jsme natočili s orchestrom ja a Zoli teda tribut, takú oslavnú pieseň pre 90. výročie Slovenského rozhlasu a 60. výročie televízii slovenskej. Vystúpime na koncerte Mariky Gombitovej, ktorá bude sláviť 60. teda 2. 30. A 1. listopadu nás čaká veľký narodeninový koncert vo Fórum Karlín v Prahe. Tak ak máte chvíľku, zoberte svoju krásnu polovičku a šupc do Prahy. Takže tak. My tady máme krásný přírodní amfiteátr, který původně měl sloužit pouze folklorním akcím, a jelikož se nám to zdálo to využití málo, aby jsme přes ty letní prázdniny nebo letní měsíce to využili, tak jsme začali pořádat i koncerty. Teď momentálně tady je koncert skupiny No Name. V loňském roce jsme měli Olympik, takže snažíme se ten žánr dělat nejenom folklorní, ale i ty moderní, případně folk a i třeba rockové kapely, takže aby to využití bylo co největší. A plány do budoucna? Útulný přírodní areál v Tvrdonicích by mohl opět přivítat zvučná hudební jména. My jsme už tady, jak jsem vzpomínal, v loňském roce měli Olympik, který tady kdysi v 80. letech byl, a tak jsme všichni vzpomínali, že bychom velmi rádi Karla Gotta, který tady taky byl a natáčelo se tady s ním, ale to asi je hodně vzdálená budoucnost, uvidíme, jak to bude vypadat, a myslím si, že nebo chtěli bychom sem třeba dotáhnout Krištof. Takže uvidíme, jestli se nám to podaří. Povedz mi prosím, dokedy mám čakat, pověš mi svoje. Jako zloděj, zachráním se v noci a mrzím pod svoju bránu. A v té sílu, a že počúváš, za kocou bránu. Let's go.